Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera za McLaren F1 tým v F1 manažeru 22 a vítám vás před velkou cenou Spojených států amerických v Miami. Šílená, relativně stále ještě nová trať v kalendáři a uvidíme, co nás na ní čeká a nemine. Minule jsme měli Imolu, kde vzhledem k tomu, že jsme po průseru startovali ze zadních pozic, tak jsme z toho ještě dokázali vytřískat nějaké body. Nebyl to samozřejmě ale kdo ví jak skvělý výsledek, přesto ale zatím dobrý vstup do sezóny, dobré výsledky, dobré výkony a snad na to navážeme i tedy v Miami. Všechny vás tady zdravím, vítám, díky moc za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, díky každému také za komenty, za odběry, za členství a jdeme na to. Máme 11 dnů do dalšího závodu, také nám začne nové aerodynamické období, a budeme mít dokončenou novou podlahu. Máme 3,5 milionu skoro. Co se týče naší továrny, tak nepotřebujeme úplně opravit tu továrnu, tam jenom o trošku pomalej se nám jakoby vyrábí součástky, ne vyvíjejí, ale vyrábí. A to zatím za ty 4 miliony nestojí, jinak už máme všechno v pohodě. Tady ještě pořád nás trošku trápí ten simulátor, ten bych chtěl co nejdříve dát do pohody a opravit ho, ale tam ještě musíme chvíli počkat a už se nám opravuje centrum předpovědí počasí, což je důležité, 20 dnů nám zbývá a tu místnost pro vedení můžem kašlat. Stojí ty sice jenom 400 tisíc, ale to radši teď pošetřím. Tohle jsou benefity, které v tuhle chvíli nám nejsou moc k užitku a nepotřebujeme, takže raději takto pošetřit. Tady průběžné pořadí v poháru konstruktérů, 6 bodů máme náskok před druhým Ferrari, potom Red Bull, třetí, Alpine čtvrtý, Hamilton vede o 3 body před Leclerkem, potom Norris třetí a čtvrtý Sainz, Verstappen pátý, a Perezovi vůbec nevychází. Zatím tahle sezona, tady to vidíte i celkově, jak jsou na tom ostatní. Roman Staněk má další 2 vývojové bodíky, pojďme mu dát třeba předjíždění a posune se na overall 63 a pojďme mu fouknout třeba reakce na 65. A Mr. Piffson, Derek de Beer má také 2 vývojové bodíky. A na co se soustředit? Na chlazení, to teď bude klíčové. A také středně rychlé zatáčky třeba. Tohle je zajímavé. Psali jste mi, že bych Hamiltonovi mohl přivést těho dlouholetého závodního inženýra Bona. Bono je v Red Bullu aktuálně. Je otevřen k vyjednávání. Myslím, že to, že máme Hamiltona, možná také pomáhá, že by se zase vrátil k jejich spolupráci. Podíváme se jenom, jak by to přibližně vycházelo finančně. Celkově by nás to stálo kolem 4 milionů. Možná ještě počkáme. A možná by to stálo za hřích nahradit HSE, což by byl pěkný upgrade. Máme dokončenou novou podlahu, výborně. Ale do Miami asi ještě nepřivezem, protože tady v podstatě jediná možnost je emergency a to by i u 2 kusů bylo 1,5 milionu, u 3 kosů už přes 2 miliony. Pokud pouze uspěcháme, tak možná jedna by mohla být hotová, jenomže pokud přivezu jednu, tak potom jako kterému jezdci jí dát, ať se rozhodnu jakkoliv, tak mě rozřežete v komentech na malé kousíčky, že upřednostňuju toho jezdce před tím jezdcem a toho jezdce před tím jezdcem, takže do téhle situace se absolutně nechci dostat, protože to by bylo potom peklo. A navíc se to stejně asi nestihne. A tím pádem, když bychom ušetřili a dali normál, otázka, kdy je potom další závod, jestli bychom vůbec stihli další závod, aspoň tam to je teďka, myslím, naflákané, natěsno ty závody. Tady je tak blbě viditelné, nepřehledně. Já jsem z toho úplně teďka mimo. My jsme tady 29. asi ano. A další závod je kdy? Miami. A potom týden volna a potom Španělsko. OK, no. Nevím. Uděláme to takto, pošetříme co nejvíce peněz na to, do dalšího závodu by to mělo být hotovo a bude nás to stát jenom 400 paďo, takže OK.
Uděláme nové zavěšení, zaměříme se na snížení odporu a na lepší tok vzduchu. A bude to relativně OK. Otázka, jak to bude drahé, když tam fouknem 5 inženýrů a 354 000, OK, to se dá. No a nové bočnice, kterými se také mírně posuneme kupředu. Dalších 5 inženýrů a také uspěcháme. Tady to máme sečteno a podtrženo. No a do třetice všeho designového ještě nové šasí. Dalších 5 inženýrů a opět uspěchat 17 dnů 177 tisíc. Aj. Tady, dámy a pánové, vidíme, že v Miami nám bude lít jako z konve. Vypadá to na velice prudký déšť v neděli. No, tak to bude zajímavé. We're in the state of year-round summer. It's the Miami Grand Prix and we're here in Florida at the Miami International Autodrome. The streets of Miami Gardens will come alive with the roar of racing and the excitement is only just beginning. Tréninky a Q1 jsou za námi. Q1 velice dobrá pro Norrise. Nejrychlejší čas Hamilton 6. A tady vidíte zbytek Red Bulli, tady vypadají docela dobře. Nepostupuje Vettel, Guanyu, Stroll, Giovinazzi a Schumacher. V Q2 jsem neriskoval už tentokrát. Sice jsem vyrazil prvním pokusu s použitýma pneumatikama z Q1, ale vypadalo to tak jakoby na hraně. Takže jsem v závěru ještě viděl na čerstvých a je to první, druhé místo. Budeme mít ale osadu méně potom na závod, i když jestli má pršet, tak je možná ani nevyužijeme. Tak dámy a pánové, tohle bude bitva. Jsme v závěru finální části kvalifikace na velkou cenu tady v Miami. Zatím to vypadá dobře, ale ještě tu máme druhé pokusy. Norris je v cíli, zlepšil svůj čas, je tedy první a Hamilton, ten má nejrychlejší první sektor. Ve druhém se zlepšil osobně a co třetí závěrečný sektor. Alonso se tam posunul kupředu, jestli jsem viděl dobře. A Hamilton je v cíli a jde na pole position o 1/10 před svého týmového kolegu. Tak to byla týmová bitva a fantastický výsledek v kvalifikaci. Snad náš nejlepší doposud. První, druhé místo, první řada. Tak tady nám to sedí skvěle zatím. Obě Audiny také vysoko. Perez na těsno s Verstappenem. Tak dámy a pánové, máme to odhaleno. Budeme začínat na suchu a potom má přijít hodně prudký silný déšť a potom má zase ustat a v závěru bude trať suchá. Já jsem přemýšlel, jak to udělat. Samozřejmě první, co mě napadlo, je bílé pneumatiky a vydržet až do deště, ale je to tam hodně na hraně s tou životností těch bílých do toho deště a navíc nemáme ještě opravené to centrum předpovědí počasí, pokud by ten déšť přišel ještě o chlup později. My jednak pojedeme strašně pomalu celý první stint na bílých a pak ještě budeme muset na poslední chvíli přezout anebo budeme to drtit ty pneumatiky tak, že budeme ztrácet x sekund na kolo. Takže jsem se rozhodl, že pojedeme agresivně. Tamto pneumatikově vyjde trošku lépe. Budeme mít o pár kol jakoby času navíc. Takže jsem se rozhodl tedy červená, žlutá a pak přezouvat na případné modré nebo zelené podle toho, co se bude dít. Takže tak toto máme zvoleno a uvidíme. Musíme dobře odstartovat, pomůžou nám k tomu nejměkčí pneumatiky. Takže jdeme do akce, snad jsem na nic nezapomněl. Startujeme. A doufejme dobře. Uvidíme co ostatní. Já myslím, že tam také dost lidí pojede nějakou agresivnější, měkčí variantou. Ale možná... No nevím, good weather, záleží co bereš jako good weather. Z začátku možná ano. Ale pak se má... přehnat... nějaká ta průtrž. Uvidíme, bude to zajímavé. Podobně jsme to měli, myslím, nedávno, kdy taky jsme začínali na suchu a potom v průběhu závodu přišel déšť. Jde se na vězd, dámy a pánové. Vše je připraveno.
Červená světla se rozsvěcují, jsme v dobré pozici na dobrých pneumatikách a je to tady, závod byl odstartován, vyrážíme kupředu. Naši jezdci odstartovali dobře, Norris možná trošku lépe a posílá to tam svému týmovému kolegovi, bude to bitva o první pozici v prvních zatáčkách a je to Hamilton, který pozici zdá se uhájí. Oba mají nastaveno tlačení, útočení, žádná týmová režie, Leclerc se tam dostal na třetí příčku. Potom je tam Verstappen, Perez, Alonso 6., Sainz 7., obě Audiny. A desítku uzavírá George Russell. My už teď dejme ty pneumatiky možná na agresiv. A nebo možná i standard za chvíli potom, protože ten propočet je dělaný na standard. No a uvidíme. Pojďme se podívat, co pneuma... Někteří žluté, hodně lidí bílé. To by mohlo být zajímavé. Jak to kdo vyřeší, jak kdo to zvládne. Co ti žlutějáci, jestli půjdou na červenou potom, nebo druhou žlutou? Nemůžou, na žluté prostě nemůžou vydržet do toho deště. Leda, že by ten dešť přišel o hodně dříve. Jak vidíte, naši borci už si na těch červených pneumatikách začínají budovat náskok, přesně jak jsem předpokládal. Takže by nám ta strategie v tomhle ohledu mohla vyjít, protože bychom mohli zdrhnout z dosahu DRS před těmi jezdci, co mají ty tvrdší pneumatiky pomalé. Tak uvidíme, alespoň v to doufám. Leclerc se tak nějak osamostatňuje na té třetí příčce. Hamilton stále na první pozici, pojďme už dát standard. Náskok jsme si vybudovali a teďka potřebujeme, aby ty pneumatiky nějak zvládly rozumně, bez nějakého přepálení a bez nějakých chyb. No a naše dvojka těsně za sebou. Nemají žádné příkazy spolu neútočit, normálně spolu můžou bojovat. I když by pro tým bylo lepší, aby nebojovali, ale přece jenom je ještě brzo, abychom stranili jednomu či druhému jezdci. To až případně v nějakých pozdějších fázích sezóny, kdy už budeme muset vzít rozum do hrsti, tam Norris naznačoval útok. Roztáhlo se nám to poměrně rychle, celé to pole. Většinou to bývá více pohromady, teďka už Leclerc je takhle osamostatněn. Verstappen dvojička s Perezem, potom Alonso bojuje se Sainzem víceméně ve svém samostatném souboji, pak je tady bitva Audin. Roztaháno je to pěkně. Ale stále pořadí Hamilton, Norris, Leclerc a Norris opět tak jako číhá, ukazuje se tam svému týmovému kolegovi. Budou to ale kluci muset zvládnout v tom souboji jakoby sami. Nebudou používat žádnou týmovou režii, ať spolu bojují, pokud chtějí, ale jakože by tomu, kdo je druhý, pomáhal nějak baterií a naopak oni se zase předjedou a pak zase tomu druhému. To, nevím, to mi připadá takové jako blbé prostě, jako by někomu pomohl a tomu druhému to uškodí a pak zase opačně. Takže tady to musím nechat na nich a na jejich rozhodnutí a na jejich schopnostech. Pneumatiky se budou potřebovávat trošku více, ale mělo by to být OK. Pro nás je klíčové to info o tom dešti. Tohle jsou, myslím, podle mě hodnoty na mokré pneumatky, na plně mokré pneumatky, na modré. Tohle jsou přece jenom výrazně silné hodnoty deště. Otázka, kdy přijde, jak přijde. A máme tu žluté vlajky a je to Norris, který je v prdeli. A to jsou oba naši jezdci v prdeli, to je konec. Let's see what happened there. Now just take a look at the McLaren. Dear me, they won't have been expecting that. And that was a bitter blow for the team. And it may have really hurt their overall chances. Neříkej. No, tak dámy a pánové. To bylo rychle.
to bylo rychlé. Výrazné poškození. Jestli jsem to zaznamenal dobře, Norris sestřelil Hamiltona. Ale nejsem si jistý, jestli nebyli už nějak prohození v tu dobu. Ty vole, no. Tak máme silnou jezdeckou dvojici, ale to samozřejmě znamená, když není jasná jednička a dvojka, že oba chtějí vyhrávat, oba chtějí co nejlepší výsledky, oba chtějí porazit vzájemně jeden druhého a to může způsobovat podobné věci. No, tak to bude ještě zajímavá sezóna, si myslím. Dámy a pánové, už se nám závodí, safety car zmizel. Leclerc na čele před dvojicí Red Bullu, pro Alonso je to čtvrtá příčka. Všichni se samozřejmě posunuli před naše borce. Vypadá to, že Norris byl penalizován, takže do dalšího závodu bude mít nějakou penalizaci na startu. Kromě toho, že bych se rád podíval, což teď nemůžeme. Myslím, že se na to nikde nepodíváme, co všechno máme poškozeno. Ou, podíváme se. Máme rozsekáno úplně všechno. Motor, převodovka i ERS, pokud to ukazuje správně. Tam jsem to měl určitě kolem 90%. A převodovka je úplně sešrotovaná. Motor je jenom na 11%, takže nepoužitelný. ERS na 26%, nepoužitelné. Přední křídlo, totálka. A když se překlikneme na Norrise, tak ten má rozsekanou převodovku a výrazně zničený motor i ERS. To není jenom podělaný závod v Miami, ale to nám výrazně nahlodá celou sezónu, protože to budou penalizace a penalizace navíc. Peníze a peníze navíc. Křídlo také rozšrotováno. No. Tak, zatímco Sainz dělá někde chybu, tak opět se nám tady perou na čele po té, co byla zavedena znovu možnost využívat DRS a využívá toho Verstappen. No, Red Bull by potřeboval bodovou spruhu po pruserech v předchozích závodech. Výkonnost na to mají, ale měli řadu problémů. Sainz tomu se nedaří. Gasly před ním, Russell za ním. Celá tahle dlouhá skupinka, uvidíme, jak jim to půjde dále. Posunuli jsme se v čase do 15. kola, kde na čele Leclerc. Stále se v téhle skupince drží i Perez a Alonso. Potom Bottas, který se odtrhl z té druhé skupinky a začíná se blížit k té skupince první, ztrácí už vteřinu něco na ně a jak spolu bojují, myslím, že se za ně docvakne. No a Gasly vede skupinku druhou, kde se nám svádějí krásné souboje. Teďka tady tři do konce. Stále vedle sebe, tak to je zatracená nádhera. Bohužel tady bez účasti našich jezdců a je to jezdec Audi, který je stále tady na čele. Magnussen opět pokukuje po bodech. Na 11. příčce. Verstappen opět v souboji s Leclerkem, zatím ještě stále nebyli borci v boxech. Pneumatiky stále v pohodě a co se počasí týče, tam to je stále od deště ještě vzdáleno. No a podívejte se na to. Giovinazzi mezi tím mimo trať, ale tahle čelní skupinka se nám rozrostla. Nejenom o Bottase, ale také o Alonza, který se tam přihnal také a bude bojovat. Zatím to má rozjeto pěkně po návratu do F1. Když podepsal s Mercedesem tedy, nečekaně, zatím měl ty výsledky dost špatné, ale tohle vypadá pro něj slibně. Kde máme Russella, ten je tady v téhle skupince, na 9. příčce. Sainz se osamostatnil. Už jsme tu měli nějaké pitstopy a byly to Albon s Giovinazzim, kteří nazvali nové bílé pneumatiky. Pitstopy, dámy a pánové, je to tady. Perez, Gasly, Tsunoda, Sainz přezouvaní. Někteří na žluté, někteří na bílé, asi podle toho, co mají k dispozici. Leclerc zůstává, ale brzo bude muset také stavět. A blížíme se, alespoň podle našich rosníček, bodu, kdyby pomaličku, polaučku mělo začít pršet.
tak uvidíme, za 4 minuty je 80% šance na déšť, zatímco tady Verstappen bojuje s Leclerkem nadále a jak vidíte, už nám prší a nějakým zázrakem to někteří jezdci vydrželi dokonce na žlutých pneumatikách, takřka nikdo nestavěl a teď už samozřejmě budou stavět na zelené nebo modré. Jak vidíte, už je to minimálně na zelené a teď to půjde jenom výš a výš, takže jsem zvědav. Podle mě někteří půjdou na zelené, někteří na modré. Tady už jsou první jezdci v boxech, kterým to teď vyšlo dobře. A na co nám přezujou? Už jsou to rovnou modré. Uvidíme ale jestli u všech uvidíme modré pneumatiky, nebo tam někteří půjdou do zelených. Té vody už je pěkně hodně, ale až od 4 je to na modré. Všichni šli do modrých, protože by to mělo neustále narůstat. Uvidíme především tady vepředu, co se bude dít. Samozřejmě tam budou pitstopy, kde je ta skupinka, kterou potřebujeme tady. A už jsou v boxech. Oh ne. Leclerc s Alonzem zůstávají na trati. To je zajímavý risk. Nejsem si jistý, z jakého důvodu. Už teď je to na modré a Verstappen podle mě bude ve vedení závodu. Tady to Leclerc s Alonzem z nějakého důvodu prokaučovali, ale kdo ví, třeba to je nějaký majstrštyk. A překvapí mě. Tady vidíte, že většina jezdců už tady v boxech, už jenom pár jezdců na trati, také Ocon. A tady vidíme, že Bottas už je na modrých. Velice rychle se za něj dostal a teď ho také asi velice rychle rubne. Teď nemá kde tady, když myslím, že by měl lepší přilnavost tak výrazně v těch zatáčkách, že by se přes něj v pohodě dostal, ale tohle je věc, kterou doufám, že opraví a vyladí do dalších dílů, protože už v pečích opravili dost věcí, které byly problematické v téhle hře, ale pořád se stává tohle, kdy je brutálně mokrá trať. Jezdec je na zničených suchých pneumatikách. Neměl by vůbec žádnou přilnavost. Prostě jel by úplně špatně. A za ním jsou jezdci na čerstvých modrých pneumatikách. A třeba ho i několik kol nejsou schopni předjet. V realitě by ho předjel okamžitě. Prostě by ho předjel. V jakékoliv zatáčce, i v zatáčce, kde se nepředjíždí, by prostě byl takový rozdíl, že by ho úplně objel. A v téhle hře to trvá strašně hodně. Měli jsme tady ty pitstopy. No a jak vidíte, Alonso tímhle nesmyslným rozhodnutím týmu 11. Leclerc 9. Ale podívejme se, kdo se dostal na 4. pozici. Kevin Magnussen, já mu držím palce. Protože už byl mnohokrát na solidní příčce a potom to z různých důvodů nevyšlo. Russell 2., Bottas 3., Ferrari 8., 9. Dámy a pánové, jsme ve 41. kole a dostáváme se do momentu, kdy už nám pomaličku polehoučku déšť začíná ustávat. Trať začne pomaličku schnout. Už je to po 4, čili začíná být situace pomalu lepší pro zelené pneumatiky. Já jsem zvědav, jestli ten přechod, ta přechodná fáze bude dost dlouhá na to, aby někdo přezul na zelené, nebo jestli všichni zkusí vydržet až rovnou na suché. Mezitím, co Perez opět v problémech. Tuhle sezónu má opravdu mizernou, urvané křídlo zadní. Poškození vozu samozřejmě je na tom lépe než naši dva borci, kteří to seštartovali kompletně, ale propadl se na 11. příčku a bude muset opravovat, no jako nevím, to zadní křídlo asi teda neopraví moc. Tak to je zajímavé. Zatím Verstappen tedy na čele s velkým náskokem. Druhou skupinku vede Russell před Bottasem, Magnussen se propadl, ale stále ještě 5. No ale přichází zajímavá změna, kterou my tady na tom grafu nevidíme, protože začalo pršet zase vydatněji a už je to skoro na 5 mm, takže podmínky zase pro modré. No a máme tady skoro závěr závodu, 7 kol nám zbývá do konce.
Trať už bude pomaličku suchá a všichni se pokusili vydržet na těch modrých, co nejdéle to je možné. Stále jsou jakoby v pěkném stavu, i když se teď budou brutálně přehřívat a tempo bude hodně pomalé, jak vidíte. Ale už se to asi vyplatí samozřejmě v tuhle chvíli už a 100%. A přezout rovnou na suché pneumatky. I tak ale načasování bude hrát velkou roli a prostě kolo dřív, kolo později bude hrát velkou roli, kdo to chytí jak. Takže uvidím, ale očekávám, že už Verstappen zůstal ještě na trati, ale myslím si, že někdo z dalších už do boxů... Ne? Tak to je překvapení, no ještě možná takto kolo. Ale já myslím, že už během tohoto kola to bude dostatečně suché. Možná, že to vyjde někomu ze zadních pozic, kdo by mohl tady přezout okolo dříve a vydělat pár pozic s tím, že bude upalovat už na suchých pneumatikách, ale obávám se, že asi do toho nepůjdou. Ještě tu je Giovinazzi a ten už je, teď už to je pod. Tak minimálně oni to měli risknout. Ale přesto zůstávají ještě na těch modrých pneumatikách. Tohle je ovšem zajímavé, jsme o kolo dále, Verstappen zůstal s Russellem ještě na trati, i když tady je ten vizuální bug a vypadá to, že Russell má červené, ale nemá, má to akorát nastavené na pitstop na příští kolo. Tohle jsou první definitivní pitstopy, červené pneumatiky, ať už čerstvé, pěkný double pitstop v podání Audi, ať už světé nebo čerstvé, každopádně červené na těch pět kol určitě vystačí. No a Verstappen s Russellem ztratí. Pro Verstappena to asi nebude jako moc zásadní, protože má náskok obrovský, takže by to i tak mohl stihnout, ale podívejte se. To už má jak žvíkačky, už to vůbec nejede teda. Myslím, že jede jako až moc pomalu. Tak to je možná přehnané trošku. On jede krokem snad 20 km v hodině. No to by ještě pro Bota se mohlo být velice zajímavé. Ty vole, bude Bota s vítězem závodu? Tak to bude zajímavé sledovat. O, už se Verstappen trošku rozjel zase. Ztratil jako hodně času podle mě. Plus ještě samozřejmě ho čeká pitstop. Kam tedy zamíří teď? No já si myslím, že by to nemusel stihnout. Že by si takhle prokaučovali ten závod na zů... Ne, stihne to v pohodě. Tak to jsem si jenom myslel. Ale měli to těsné a možná... No. Ještě ten výjezd z boxu, kdy na to nemůže úplně dupnout. Teď už na to dupnout mohl a stihne to před Bottasem. Ale možná... No ne, možná. Bottas bude v DRSku. A navíc teď ještě rozjetý s zahřátýma pneumatikama. Tak tohle bude ještě drsné. Tak po všech těch pitstopech už jsou všichni... Perez ještě na modrých, ty vole. Perez prostě... No jo, on má to auto rozflákané úplně, takže div, že jede vůbec. A ještě Russell tady v boxech. Takže pořadí Verstappen, Bottas, Sainz, Ricardo Alonso... Magnussen se propadl, ale je devátý. A fialový sektor, no už ne. Tady, 15 sekund má náskok, takže to by mohly být body pro něj. Tady se nám bojuje mezi Alonzem a Ricardem. No a dámy a pánové, jsme v posledním kole a sledujeme bitvu Verstappena, Bottase a Sainze o vítězství ve velké ceně Miami. Bohužel už bez účasti našich dvou jezdců, kteří půjdou na kobereček. Totálně nám zavařili finančně, bodově, všelijak. Alonso to má rozjetu na nejlepší výsledek Mercedesu. Verstappen bez DRSka. Bottas teď potřebuje být těsně za ním do té následující rychlé pasáže, protože to je finální místo na útok. Tady pokud si Bottas pošetřil baterii, tak by to mohlo přijít. Red Bull je samozřejmě rychlý, ale Audi bude mít výhodu slipstreamu DRSka. A je to tady.
Verstappen jde do silné defenzívy, pokryje si ten vnitřek a Bottas to tam zkusí poslat, nic jiného mu nezbývá, posílá to zvnějšku, ale Verstappen ho vykrouží a dojede si pro vítězství tady v Miami a po sérii špatných výsledků a průserů spruha pro Red Bull, alespoň teda v případě Verstappena, protože Perez opět v háji. Bottas tady druhý, bedna pro něj, i tak je to krásná pozice, třetí Sainz. Čtvrtý pěkně Ricardo, pátý Alonso, šestý bude Leclerc, sedmý Albon, pěkné body i pro Magnusena, Gasly devítka, Russell desítka a mimo body tahle skupinka, včetně našich dvou prasáků. To brzo teda lezete z těch vozů. To je asi nějaký replay, protože navíc ten vůz vypadal docela nepoškozen. No. Somewhat of a surprise turn of events today for the McLaren team, and not a pleasant one. Tady finální výsledky, velký skokán Daniel, 8 pozic získal, Leclerc se dokázal propadnout, Magnussen nejrychlejší kolo, ty vole. Tak to gratulace, tady vidíte zbytek, no a naši dva borci jediní odpadlíci téhle velké ceny, bohužel, pojďme se podívat, jak to vypadá v šampionátu. 4 jezdci, 5 bodů od sebe. Leclerc se dostal do čela, Verstappen druhý, třetí Sainz, čtvrtý Hamilton, pátý Norris, potom Valtteri Bottas. Už ztrácí poměrně dost a vede tu druhou skupinku. 10 bodů, prvních 10 bodů získal Alonso a 6 pozic k dobru tedy. Kevin Magnussen a 5 bodíků pro něj. No a tady vidíte zbytek jezdců. Poháru konstruktérů, to vypadá následovně, my jsme klesli za Ferrari, pochopitelně, Red Bull se přiblížil, Audi je čtvrté, má stejně bodu jako Alpine, potom Mercedes, Alfa Tauri, Haas a Aston Martin s Williamsem bez bodu. Tady zkušenostní bodíky, vývojový bod pro Norrise, dobře, pro Staňka skoro tisícovka, ten se účastnil prvního tréninku a finančně to není vůbec zlé, protože jsme nevypláceli žádnému jezdci ani jeden bonus, ale myslím si, že všechny ty prachy a ještě možná více než to, co jsme vydělali, budeme muset dát do nových součástek, do nových převodovek motoru a tak dále. A to bude ve výsledku mnohem horší. Tak se na to tady pojďme podívat, jak špatné, že to tedy je. Takže. Jsme bez šasí. Jestli chápu správně, tak nemáme už žádnou navíc. Ano, máme tedy jednu šasí na voze 2, na voze 1 už není žádná, to byla seštrotovaná kompletně. Co se předních křídel týče, tak máme ještě tedy na každém voze nové a už žádné navíc. A co se zadních křídel týče, tak tam jsme také využili nějaké, už nemáme žádné navíc, pouze tedy dvě, které jsou na voze aktuálně. A bočnice to zdá se neodnesly. A podlaha je teď nová bude, takže tam to nemusíme řešit, že tu podlahu doděláme novou a vyměníme rovnou. Zavěšení jsme také zničili, takže už budeme muset vyrobit další náhradní. Ale to jsou spíše ty menší věci, teď tady, tohle je zásadnější. Kompletně nový motor takřka, já už jsem teď vyměňoval mezi tréninky a závody. Ten jedničkový už jsem ždímal na tréninky a ten druhý jsem dával jenom na závody, ten měl kolem 90% nebo víc možná. A teď je úplně zničen. To je X závodu. X hromada závodu, na kterých bychom jeli s tímhle motorem a teď jsme o všechny přišli. Milion stojí nový motor plus penalizace samozřejmě. Tak samozřejmě jako teď ještě budeme využívat ten třetí, ale mnohem dříve přijde ta situace, že budeme muset zaplatit za nový a vzít si penalizace. Takže to je motor, na prvním voze, na druhém voze se poškodil o dost, ale ještě je využitelný aspoň třeba na tréninky potom. Co se ERS týče, úplně v prdeli, tady už budu muset koupit nové. Protože ten první, jako ještě by se s ním dalo jet, ale to už je spíše na tréninky. Na druhém voze
není totálně sešrotován, ale hodně, hodně poškozen tou kolizí. Takže tady to spíš obrátím, tenhle budu používat na tréninky a ten ještě pár závodů vydrží. No a převodovky to schytali také, totálka úplná, tady kompletně pryč, ta druhá převodovka, která byla taky hodně vysoko, takže ta je v háji. A na obou vozech je tahle úplně, úplně v háji, takže děkujeme borci. Děkujeme borci za skvělý závod. Skvěle to pro nás dopadlo a přidělalo nám to akorát vrásky na čele, takže tohle bude zajímavé. Takže převodovky, jako zatím převodovky neřešíme, to přijde prostě jen akorát na řadu později, to ERSko, jako tady ho musím koupit, podle mě. Což už bude penalizace. Zvládne to ještě přežít na tréninky a použít tenhle, ale jako i tak to bude jeden, dva závody a stejně tu penalizaci budu muset vzít. Raději, ať to máme z krku možná hned. Dokud máme peníze totiž. Tady to necháme a ty motory, tam jsem říkal, že jako teď ho nemusíme kupovat. Akorát nám to přidělá problémy, no. Spousta součástek, které musím dát vyrobit nové. Potřebujeme dvě přední křídla za 200 táců. Stihnou se do dalšího závodu. Budeme potřebovat také dvě zadní křídla. Stihnou se do dalšího závodu 200 táců. Nebudeme to uspěchávat, když můžeme. Potom sakra. New project. Oh, už máme tři vlastně plné sloty. OK. No, bude to zajímavé to nějak poskládat všechno. Ty vole, my potřebujeme to šasí, jako... Já jsem zapomněl! Že my potřebujeme především šasí. A jako případně můžeme přeskočit do staršího na jeden závod. Při nejhorším, když bude největší nouze. Může se ten projekt nějaký zrušit? Dá se nějak zrušit? A nebo dám emergency, nebo uspěchat potom, až se dodělá jeden z těchhle. A na poslední chvíli uděláme nový. Dá se zrušit, samozřejmě za to ještě zaplatíte navíc. Ale já věřím, že to zvládneme i bez zrušení. Čeká nás Španělsko za 11 dnů, tedy další závod. Vývojový bodík má tady Mr. Norris. Tak mu to pojďme fouknout do... Kámo, ty vole, do nebourání do svého týmového kolegy. Takový atribut tady nemáme přímo. Pojďme mu dát předjíždění, aby předjížděl možná trošku lépe a čistěji. Ale jak říkám, já se na to musím potom ještě podívat, jak budu stříhat to video. Jestli to byl, ale on má penalizaci, tak asi to způsobil Norris, když si dostal penalizaci. Každopádně to je tedy bodík pro něj, Roman nemá žádný další. Máme 8,5 milionů, takže teoreticky bychom mohli... Mohli bychom teoreticky dát zahájit práce na opravách toho simulátoru. Pořád budeme mít nějaké 4 mega, pokryjeme nějaký ten vývoj těch nových součástek, myslím. Snad. A nebo počkám. A až před závodem, až budeme mít prostě jakoby všechny ty součástky, které potřebujeme, hotové, vyrobené, všechno, tak pak případně před závodem dám zahájit ty opravy, až tedy ze zbytku peněz, které budeme mít. No, takže já si myslím, že je to asi víceméně všechno. A uvidíme tedy, co nás čeká příště. No, tak snad se to nebude moc často opakovat. Já se s vámi budu loučit. Dneska to máme za sebou. Samozřejmě, že to asi nebylo, kdo ví, jak uchvatný závod, protože jsme většinu závodu sledovali naše soupeře bez našich jezdců. I proto jsem to jakoby více urychlil, protože nám až o tolik nešlo. Podívali jsme se jenom na ty nejzajímavější věci. Ale prostě takový je život v F1. Tohle se někdy stává. Jsou takové situace a připadalo mi blbé to prostě nějak loadnout, vrátit nějaký starý save a je celý ten závod prostě znova a udělat to jako, že se nic nestalo. Prostě stalo se, přidělá nám to problémy, starosti,
zničí součástky, přidělá penalizace, přidělá výdaje a vrásky na čele, odebere body, ale i tohle k F1 patří, takže snad to pochopíte, i když třeba tenhle díl nebyl kdo ví jak úžasný a napínavý a zajímavý. Díky vám všem za pozornost, hoďte like, pokud se vám i přes to video líbilo. A pište do komentů, jestli jste měli nějakou podobnou situaci dramatickou ve svém týmu, kdy se třeba vaši kolegové sundali, třeba ještě i v nějaké horší situaci, třeba na konci sezóny nebo tak něco, dejte vědět. Já se budu loučit, těším se na vás příště zase ve Španělsku. Naviděnou, naslyšenou.